Vítejte na kanálu Chad Builders. Dneska se podíváme na jeden ultimátní nástroj, který je úplně fungovaný a je to model DAL i3, který vám pomůže generovat AI grafiku. Je zdarma a v mnoha případech je lepší než Midjourney a je s prostě sranda. Pojďme na to. A Dalí trojka je ve srovnání s Midjourney trošku jiný, model. A já vám tady ukážu několik příkladů, několik srovnání a ukážeme si, pro co je vhodnější využít Dalí trojku a pro co bude vhodnější stále využívat Midjourney. zásadní rozdíl mezi Dalí trojkou a Midjourney je, že Midjourney prostě je placený, Dalí trojka je zdarma a je zdarma v nák přímo buď prohlížeči Bing nebo na adrese bing.com -bing lomeno create já se teď tady přepnu a ukážu vám, co všechno můžete s Dalí trojkou generovat. Ještě než to udělám, dám vám malou ochutnávku, krom toho, že jsem si vygeneroval svoje pozadí, tak jsem vygeneroval tenhle obrázek, tenhle obrázek, hyperrealistický třeba tenhle obrázek. A je to trošku jiný než Midjourney, My ale myslím si, že to je velmi srovnatelný a na to, že to je zadarmo, tak za mě rozhodně vítěz. Podíváme se nejdřív na dal i 3 co vlastně umíme a neumíme generovat, jaké jsou její výhody a nevýhody. Jedna zásadní výhoda je ta, že umí pracovat s textem a líp chápe prompty. Třetí výhodou je, můžete promptit libovolně v češtině a porozumí tomu mnohem líp než my na adrese tady dal i3 nebo úplně dal i3 se dozvíte nějaký srovnání, jak vypadal model dal i2 výsledek, ten samý prompt dal i3 takový za mě zbytečný řeči. My si tohle ukážeme všechno na příkladu přímo z Midjourney, kdy, je to náš, za nás Midjourney je furt králem, ale má vedle sebe královnu v podání dal trojky. Pojďme se podívat, jak to dokážeme srovnat a jak si který z těch, těch nástrojů dokáže popasovat s jednotlivými příkladama. Tak, skvělý. A jak to bude probíhat? Mám vždycky tady obrázek z Midjourney, obrázek z Dalí i -E trojky, srovnatelný prompt, v kterým tenhle ten obrázek je. Vidíte, že s nějakým detailem si oba dva nástroje poradili. Za mě, když jsme chtěli klousa fotografii, tak za mě je trošku lepší Dalí i -E trojka. Tenhle ten model jednoduše, ještě vám to ukážu jednou, můžete kdykoliv, kdykoliv uh, vyzkoušet na adrese bing.com lomeno create, kdy všechny, všechny ten tvůrce obrázku už běží na další trojce a libovolně můžete promptit. Máte tady 100 volných, 100 volných obrázků. Nevím, jestli každý den, ono se ty kredity dočítají, ale zatím se mi nedopotřeba, vždycky mi přibyly, takže vlastně je to libovolný. Pokud vám dojdou, tak bude generování trvat jenom o chvilku díl. Takže nic zásadního. Jak jsem říkal, co se týká detailů, za nás tady vítěz určitě dal i trojka. A Midjourney bude vždycky vítězem, nebo aspoň nějakou dobu nemá konkurenta na poli artových obrázků, kdy fakt jako vizuálně Midjourney je v bo level lepší. Zkoušel jsem tady jednoduchý prompt menu using chatbots, look into camera a... Dal i trojka vlastně nevygenerovala špatný ale co se týká nějakého toho jako artového provedení, tak tady asi, asi, asi Midjourney. A nicméně, když se podíváme třeba na, na to, jak si poradí se scénou, to znamená, použil jsem nějaký prompt, photo-adaptation, shipwreck, a to si přeštěte, a tak velmi podobný. Za mě možná víc realistická dali i trojka, zase Midjourney je taková víc artová. Dalí trojka umí pracovat, i se stylama, jako umí Journey. To znamená, můžete napsat Picasso Style, oil painting, digital art a tak dále. Tady Mid Journey je trošku dál. Na druhou stranu. Obrázky z Midjourney jsou poznat. Pokud to znáte, tak ho můžete poznat. Pokud se jedná o prakticky využití, to se třeba využít v reklamě, tak si myslím, že dal i trojka bude výrazně jednodušší. A notabene tady platí to, že je furt zdarma, takže určitě pro víc lidí použitelnější. Kde dal i trojka zaostává, tak je v generování tváří, to ale nezvládne uh, známý tváře. Ten důvod je jednoduchý, a je tam nějaká ochrana, je to pod Microsoftem, už je to trošku korporátnější. Microsoft je víc korporátnější než Midjourney, kde je jako vlastně startup. A předcházíme tady tomu, že budeme, nebudeme schopni ty obrázky používat třeba za čas v Evropě. A různý deepfakey a tak dále. Když jsem se ptal Midjourney, že chci Angelinu Julie jako Laylu ze Star Wars, dostal jsem tenhle výsledek. S Angeliny Julie to možná má ty líce trošku, ale to je všechno. Zatímco v Dal trojice trojce jsem dostal tenhle ten výsledek, kdy mě to upozornilo na to, že porušuju pravidla. OK, pojďme se ale podívat na filmové postavy. A když jsem dal Princess Layla from Star Wars, to znamená klasická princezna Layla, tak dál i trojka se s tím velmi solidně poradila, vytvořila originální obrázek s princeznou Leilou, je to skvělý, můžeme to použít. Zatímco Midjourney 5 dvojka je zase jako artová a až moc artová, možná tady vzáduje je Artu D2, ale... Tohle rozhodně je princezna, ale ne Leila. Kde Dal i trojka je za mě opravdu nabitá také v té užitečnosti a v tom, že chápe ty prompty a umí generovat texty. To znamená, pokud jsem použil jednoduchý prompt, generate chat builders logo, tak dal i e... my Journey jsem vytvořil tady něco, nevím co, prostě vůbec jsem nepochopil, zatímco dal i trojka a mě opravdu vrátila logo. A celkem jako použitelný, jo, vidíte i nápis, jako fajn, Pojďme pokračovat dál s tím logem, protože to je velmi zajímavý. A uh, generate chat builders text logo. Jo? Vidíte, chat builders to napsalo správně, pod tím nějaký bluffy, ale to Photoshop nebo jakýkoliv uh, online nástroj dokáže vymazat. A máme tady pokus o logo. A když jsem chtěl uh, Create a simple neon logo, vidět text chat builders, sice mi tam dal ten text, ale to jako neonový logo za mě super. Nice. S tímhle si mi neumí poradit. A určitě jste si všimli toho, že pokud chcete využít obrázky v biznesu a nechcete si s tím jenom hrát, tak tyhle ty obrázky budou mnohdy použitelnější než artový umění z Midjourney. Takže za nás dal i tady rozhodně vede. Zkusil jsem ještě jako promutit v češtině, protože dal trojka má jednu zásadní výhodu a to, že umí prostě líp pracovat s češtinou. A dal jsem mu tady vytvoř mi logo pro podcast na voně AI. To je podcast, který budeme možná jednou chystat, pokud o to bude zájem. A za nás dal i super povedený. Tady jenom pro ukázku obrázek z Midjourney, který úplně už tak povedený není, nebo respektive obrázek je pěkný, ale nemá to s logem nic společného. Tak, co umíme? Umíme tady udělat nějaký i vtipný meme. Když jsem zadal Creep meme about AI, Big Bang Theory style, Midjourney mi vrátilo jako spíš takový nějaký jako poster, ale s meme to nemá nic společného. Zatímco dal i trojka se snažila to meme vytvořit. Dostal tam nějaký text a jako asi bych mohl říct, že to může být třeba celkem pro někoho vtipný. A co je podstatně je ří říct, že v listopadu roku 2023 pravděpodobně dal i 3 vstoupí do chat GPT a budete schopni ty dva nástroje využívat najednou. Spoustu lidí už to teď využívá s příchodem dal i 4 Vision, která umí, umíte cokoliv vyfotit a umí rozpoznat ten obrázek, tak právě dal i 3 tam bude zastávat tu roli toho generátoru těch obrázků. To znamená, můžeme se pravděpodobně čekat na velmi rozšíření obrázku generovaných dal i trojkou ve spojení právě s chat GPT. Když chci nějaký reálný task, který mi může třeba použít pomoc v biznise, design magazine cover, name of magazine, chat builder, put on the cover, realistic style, a tak dal i trojka zasedala výsledek, který vlastně splnil zadání, zatímco Midjourney si jede to svoje, ten si jede ten svůj art a nemá to jako nic společného s tím mým zadáním. Když se podíváme na dětské omalovánky, tak tady jsou oba nástroje, řekněme, na stejno. A za mě asi pro dětská lepší výstup z Ička taky, protože bude jednodušší. Pojďme si tady srovnat, a nebudu tohle video protahovat, tohle video slouží jenom proto, abyste viděli ty možnosti. A pojďme se tady srovnat výhodu, nevýhodu. A stoprocentně je Midjourney lepší v artech, to znamená v umění. Je lepší v generování známých tváří, pokud tohle můžete využívat v biznesu, ale ve zbytku věcí těch prakticky uchopitelných za nás aktuálně vítězí dělí trojka. Můžeme promptit v češtině, můžeme integrovat text do obrázku, můžeme generovat textový loga, líp rozumí a tomu promptu, můžou být ty prompty jednodušší a opravdu těm promptům líp rozumí. To je za nás všechno pro dal i3. A já si tady vypnu, přepnu si tady scénku, abych tady se s váma rozloučil. Doufám, že vám tohle video dalo takový rychlej vhled do dal i trojky. My v AI univerzitě budeme mít na tohoto workshop, budeme si rozebírat jednotlivý prompty a jak vytvářet prompty právě pro dal i trojku, protože když se s tím promptem pohrajete, dáte tam třeba čárky, dvojtečky a tak dále, tak ten výsledek je ještě o kus lepší. A za nás každopádně dal i trojka palce nahoru. Náš nový kancel je právě z pera trojky, takže my si ho užíváme a my se uvidíme u dalšího videa. Dejte nám nějaký follow, dejte nám palec nahoru, zvoneček nebo co, cokoliv, co pomůže algoritmu, aby naše video zobrazoval a uvidíme se u dalšího videa.